Jako architekt přikládáte obrovský význam kvalitě prostředí a chcete mít vliv na zlepšení životní úrovně. Přitom se ještě snažíte posunout stávající mantinely. Okurka nakládačka z mého pohledu představuje jednoznačné unikum. Jedním z klíčových aspektů pro každou společnost, která chce v budoucnu uspět, je schopnost demonstrovat kreativitu. Tahle budova přináší vizuální zážitek, na který lidi nezapomenou. A doufám, že spolu s ní vyroste také naše firma. Londýn nemá zapotřebí dokazovat, že je moderním a dynamickým městem. Tím, že se budova Swiss Re stane součástí londýnského panoramatu, dává jasně najevo, že Londýn není pouhou turistickou atrakcí nebo pobočkou Disneylandu. Je to město, kde se pestrá minulost střetává s bohatou budoucností. Česká televize uvádí švýcarský dokumentární film Norman Foster staví okurku nakládačku. Firma Normana Fostera získala za design budovy St. Mary X30 v roce 2004 cenu Královského institutu britských architektů.